Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška a pracuji pro firmu Megapixel. Nyní bych vám rád ukázal objektiv Sigma 10 až 20 mm. Pojďme se na něj podívat. Tak, objektiv obsahuje, nebo balení objektivu obsahuje jednak velmi kvalitní pouzdro, které je dobře polstrované. Tohle je výsadou většinou těch kvalitnějších objektivů, kterým objektivy Sigma s označením EX určitě patří. Další velmi příjemnou věcí je sluneční clona. Ta se nasazuje na objektiv úplně jednoduše, ryska proti rysce, pootočit a zacvaknout. A clona je nasazená, dává se podobným způsobem. Objektiv je jako všechny prodávané objektivy vybaven krytkami, to znamená zadní i přední krytkou. A jak už jsem říkal, patří do řady EX, což je označení objektivů nejvyšší kvality u Sigmy. Vyznačují se velmi dobrou konstrukcí a dobrou povrchovou úpravou, která jednak zabraňuje, řekněme, uklouznutí toho objektivu a také velmi malému opotřebení. Pokud se jedná o optické vlastnosti, je na tom řada EX samozřejmě taky nejlépe z objektivů, které Sigma nabízí. A to je hodně dobře, protože objektivy s rozsahem 10 až 20 mm jsou ultra širokouhlé, na digitálních fotoaparátech pokryjí ohnisko přibližně od 15 mm přepočtu na kinofilm. A hodí se především na fotografování krajiny nebo na reportáž a podobné věci. Stejně tak dobře se dá použít na architekturu. A ty žánry, které jsem tady vyjmenoval, tak možná kromě reportáže, která není tak náročná na obrazovou kvalitu, tak jak krajina, tak architektura určitě vyžadují co možná nejvyšší kvalitu obrazu. A to tenhle ten objektiv určitě může nabídnout. Jeho světelnost je 4 až 5,6 mm, což na takhle širokouhlý objektiv je dostačující a zase, jak říkám, na krajinu, tak na architekturu je to bez problémů. Na reportáž to není úplně ideální, nicméně není to nic kritického. Takhle vypadá přední člen. Při manuálním ostření ani při automatickém ostření se přední člen neotáčí, což je výhodné pro použití filtrů. Nicméně, tak jak je, nebo vzhledem k těm ohniskům, který tenhle ten objektiv pokrývá, je potřeba používat výhradně filtry slim, tedy ty tenké, protože u filtrů normální tloušťky už by při širokém ohnisku docházelo k vynětaci, což určitě není vhodné. Filtry mají průměr 77 mm, což je běžně prodávaný rozměr. Pokud se podíváme na bajonet, je kovový, což je zase důležité z hlediska trvanlivosti a opotřebení. Takže tenhle ten objektiv je určitě, nebo patří určitě k těm, které vám vydrží delší dobu a pravděpodobně s ním budete velice spokojeni. Filtry, další příslušenství, jakékoliv, ať to jsou čistící sady a tak dále, najdete na našich webových stránkách www.megapixel.cz.